Při zahájení podzimního zasedání federálního shromáždění dnes k poslancům promluvil prezident ČSFR Václav Havel. Jeho projev teď nabízíme ze záznamu v plném znění. Pane předsedo, paní poslankyně, páni poslanci, vaše podzimní zasedání, které dnes začíná, bude s největší pravděpodobností historické. Scházíte se totiž v situaci, kdy je reálně ohrožena sama existence našeho společného státu. Občané si to uvědomují a stále silněji je slyšet jejich starostlivý hlas. Většina z nich se právem obává, že se jejich politikům nepodaří dohodnout se o budoucí podobě našeho státu. Upínají své naděje k vám, svým svobodně zvoleným zástupcům. Očekávají od vás, že splníte to, co jste před volbami slíbili, totiž, že položíte právní základy nového a demokratického uspořádání našeho státu. Věří, že si uvědomujete rozsah a hloubku své odpovědnosti. Dosud vždycky, když hrozilo nebezpečí, že se o něčem důležitém nedohodnete, vaše vůle ke shodě nakonec zvítězila a nalezli jste cestu ze vzniklé krize. Naše společnost bude napjatě očekávat, zda se vám to podaří i tentokrát. Tentokrát je to důležitější než kdykoliv dosud. Nejde už jen o to, jak se bude náš stát jmenovat, nebo kolik bude mít federace pravomocí. Jde o samobytí státu, jehož jste nejvyšším zastupitelským sborem, státu, v němž se už tradičně zauzlují a rozuzlují moderní evropské dějiny. Už několikrát jsem z této tribuny hovořil o problémech spojených s hledáním naší nové státnosti a varoval před nebezpečími, která nám při tomto hledání hrozí. 10. prosince loňského roku jsem zde upozorňoval na to, jaká neštěstí by mohl všem našim občanům přinést rozchod našich dvou republik, zvlášť kdyby probíhal neústavním způsobem. Jako pojistku proti takovému nebezpečí jsem vám tehdy navrhl, abyste přijali ústavní zákon o referendu, které by mělo být jediným ústavním způsobem eventuálního oddělení našich republik a tím i rozhodnutí o dalším bytí či nebytí Československa. Tento zákon jste v červenci k mé velké radosti přijali. Má loňská varování, která leckdo považoval za nepřiměřená a neopodstatněná, se dnes bohužel ukazují jako oprávněná. Hrozí nám přesně to, před čím jsem tehdy varoval. Právní chaos, který by vznikl jednostranným protiústavním aktem některé z dvou republik. Základní otázka, před níž stojíme, je ve své podstatě velmi jednoduchá. Máme jen dvě možnosti. Naší první možností je rychle budovat demokratický společný stát založený na federativním principu. To znamená stát, který existuje ze svrchované vůle republik, jež ho tvoří spolu a pro sebe a které na něj delegují určité pravomoce. Tyto pravomoce pak vykonávají z jejich rozhodnutí a způsobem, na němž se dohodnou a který bude obsažen ve federální ústavě, příslušné federální instituce. Tyto instituce by měly být menší, pružnější, odbyrokratizované, neměly by všechny sídlit jen v českých zemích, nicméně existovat musí, má-li existovat společný stát. Druhou možností, kterou máme, je rozdělit se právním a kulturním způsobem
na dva samostatné státy, které pak budou hledat formy své další politické a hospodářské spolupráce. Třetí alternativa podle mne neexistuje. Nelze zároveň být společným státem a zároveň jim nebýt. Zároveň mít společnou armádu, zahraniční politiku a měnu a zároveň je nemít. Zároveň uznávat i neuznávat platnost společných zákonů. Různé představy o jakémsi kompromisu mezi existencí plně samostatných republik a existencí společného státu, které jsou některými politiky veřejnosti nabízeny, považuji za nereálné, nepromyšlené a neodpovědné. Rozpustit společný stát a pak ho znovu zakládat nelze. Neumím si takový postup představit ani technicky, ani politicky, ani psychologicky. Kterou z těchto dvou alternativ doporučuji, je jasné. Alternativu první, tedy demokratickou federaci. Na mém stole se vrší nové a nové analýzy, které dokazují, jak tragické důsledky by pro každodenní život našich občanů mělo rozdělení. Zároveň jsem ale, jakožto stoupenec práva národů na sebeurčení, přesvědčen, že rozhodnutí o této věci přísluší jen občanům samým. Čas dozrál k tomu, aby se k této otázce vyslovili. Žádný z našich parlamentů nemá ani politickou, ani ústavní legitimaci k tomu, aby v této naprosto zásadní věci rozhodl za ně, nebo aby podnikl kroky, které by rozhodnutí v neprospěch společného státu skrytě obsahovaly nebo předjímaly. Dovoluji si vám proto navrhnout, abyste přednostně, to znamená pokud možno i hned, provedli toto. Za prvé, projednali a přijali návrh prováděcího zákona o referendu. Za druhé, projednali a přijali návrh na vypsání referenda a umožnili mi tím referendum vyhlásit tak, aby se mohlo konat ještě v prosinci. Později, přesně řečeno až do voleb, ho zákon, jak známo, vykonat nedovoluje. Vaším nelehkým úkolem bude formulovat otázku, která bude občanům v referendu položena. Podle mého názoru by měla být velmi stručná, srozumitelná a jednoznačná. Občané obou republik by měli být dotázáni, zda si přejí či nepřejí žít ve společném státě, jakožto demokratické federaci dvou rovnoprávných republik, vzniklé ze smluvně vyjádřené vůle těchto republik a k jejich společnému prospěchu. V otázce by mělo být jasně řečeno, že společný federativní stát musí mít své federální orgány, které vykonávají ty základní pravomoce, jež jim republiky svěřují, což je především společná obrana, společná zahraniční politika, společná změna a federální zákonodárství, závazné pro všechny občany. Základním zákonem společného státu je přitom jeho ústava, přijatá federálním shromážděním. Za třetí, dále se domnívám, že by bylo dobré, kdybyste přijali usnesení, v němž byste podpořili jednání obou národních rad o smlouvě mezi republikami, která by jako suverénní akt republik a výraz jejich subjektivity obsahovala základní principy našeho budoucího soužití ve federaci, tedy cosi jako projekt budoucí podoby našeho společného státu. V této smlouvě by mohlo být zakotveno, že se opírá o vůli občanů vyjádřenou referendem. Kdyby se jí totiž podařilo národním radám připravit během podzimu, stalo by se prosincové referendum de facto referendem o této smlouvě. A kdyby dopadlo ve prospěch společného státu,
dalo by tím automaticky smlouvě mezi republikami přesně tu nejvyšší možnou míru legitimity a závaznosti pro všechny, kterou od ní po předchozích historických zklamáních slovenská politika právem očekává. Pokud by se národním radám naopak nepodařilo do referenda smlouvu připravit, pak výsledek referenda by jim dával jasný impuls, mandát a směr k její urychlené přípravě, anebo naopak k tomu, aby o ní už nejednali. Bylo by samozřejmě nutné, abyste tímto usnesením dali zároveň najevo, že přijatá smlouva o základních principech společného státu by byla pro vás závazným vodítkem při vaší práci na federální ústavě, tak, jako by měla být vodítkem i při přípravě ústav republikových. V usnesení, které byste přijali, by ovšem muselo být na druhé straně jasně řečeno, že budete v zájmu ochrany ústavnosti, která je vaší povinností, považovat za neplatné takové případné jednostranné kroky národních rad, které by byly v rozporu s naší dosud platnou ústavou. Dámy a pánové, vše, co lze říct o naší společné odpovědnosti za tento stát, za budoucí osud všech jeho občanů, za jeho mezinárodní postavení a za roli, kterou v evropských dějinách sehraje, bylo už mnohokrát řečeno a nebudu to tedy zde opakovat. Rád bych na závěr řekl jediné. Od naší demokratické revoluce nebyla situace v naší zemi tak vážná a vyhrocená, jak je tomu dnes. V těchto dnech se ukáže, zda tato revoluce a volby, k nimž vedla, vynesly do politických funkcí lidi schopné provést naši zemi těžkým obdobím, kterým musí projít, anebo nikoliv. Všichni teď stojíme před svou rozhodující zkouškou, která ukáže, zda jsme obstáli nebo selhali. Teď se teprve pozná, zda jsme odpovědnými politiky, kteří se dokážou rozumně dohodnout a zajistit své zemi klidnou budoucnost, anebo zda jsme promarnili velké šance, jež před našimi národy stály, a zda nám nezbývá, než své funkce s hanbou opustit. Nenalezneme-li společné řešení dnešní krize, budu z toho tedy nucen i já vyvodit pro sebe důsledky. Prosím vás snažně, abyste se aspoň na několik dní pokusili v sobě potlačit to, co vás rozděluje, a najít to, co vás spojuje. Před necelými 2 roky se na náměstích volalo: v jednotě je síla. Ozvěna tohoto volání k nám dnes náhle doléhá z nejrůznějších stran. Jsme povinni tomuto sílícímu občanskému hlasu pozorně naslouchat. Pokusme se najít v sobě zase ztrácející se velkorysost, vzájemné porozumění a dobrou vůli. Masaryk řekl, že demokracie je diskuze. Diskuze neznamená pouze, že mluvíme, ale rovněž, že posloucháme. Pokusme se navzájem si nepředpojatě naslouchat a všichni společně naslouchat hlasu, který nás oslovuje skrze naše svědomí. Bůh dopřej úspěch vašim jednáním.